Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu pro geocachingové začátečníky a dnes si ukážeme jednu z prémiových funkcí a to jsou seznamy. Seznamy jsou užitečné na to, že si můžete udělat filtr jakýkoliv cache, kam třeba pojedete, nějaký určitý oblasti, ty si přidáte do seznamu. Nebo si do toho můžete udělat seznam s cachema, který vás zaujali, který se vám strašně moc líbili a budete si je chtít zapamatovat, tak si je přidáte do seznamu, můžete ho potom přidat třeba kamarádům, abyste jim nemuseli posílat GC kody, můžete jim sdílet přímo ten svůj seznam těch cachí, který vám přišli zajímavý. A my si teď ukážeme, jak takový seznam vytvořit. Já půjdu tady na zobrazit mapu s cachemi, jinak kdybyste chtěli přímo do těch seznamů, tak jsou tady. Já půjdu teď do mapy, protože si vytvoříme jeden nový seznam. Tak, najdeme si třeba Prahu. Pojedete s kamarády na výlet do Prahy. Já si to trošku oddálím. Tady v nastavení mapy si ještě řeknu, že ji chci zobrazit jenom 500, 250 bude určitě stačit. Tak 250. Půjdu tady do filtrů a řeknu si, že mě zajímají jenom virtuálky. Nebudu mít čas, zajímají mě jenom virtuálky. Vy už dneska víte, co všechny tyhle ty ikony znamenají. Probírali jsme si to v jednom z dílů. A nechám si zaškrtnout jenom virtuální cache. Dám hotovo a ukážu sami virtuálky. 250 virtuálek, pokud to oddálím, nechám tu mapu obnovit, tak se mi jich ukáže 250 možných v tom okolí, samozřejmě i mimo Prahu. Tak máme nalezený, víme, že se budeme pohybovat tady, takže nám to takhle stačí, je jich tam 28, takhle v tom průřezu. Kdybych tu mapu oddálil, zmenšil bych ji a dal obnovit mapu, tak se mi budou vyhledávat, až jich tam bude těch 250. To já ale nechci, že jo? To nepotřebujeme. Takže nám stačí se takhle přiblížit. Víme, že budeme v Praze. To místo jsem vybral jenom čistě náhodou, takže kdyby někdo měl náhodou nějakou averzi vůči Praze, třeba by byl z Brna, tak se omlouvám, prostě mě to takhle napadlo. Takže znova prohledat tuhle oblast a vybral nám jich to 27. Jsou na mapě, ty, co jsou v Praze, jsou tam jasně vidět. Zaškrtneme tady vybrat všech 27 a tady dole se nám ukázalo přidat 27 do seznamu. A je tu vytvořit nový seznam a nebo přidat do existujícího. Já tam jeden seznam mám, takže bych je mohl přidat, ale to nechci, takže si udělám nový virtuální cache. Blčka Praha s velkým P. Dám přidat a mám je teď v seznamu. Kdybych se na ně chtěl teď podívat, nebo přijít, kdybych se chtěl podívat ten seznam, tak jdu tady nahrát seznamy a už je tady přímo vidím. Virtuální cache Praha, 27 cache, oznámení. Pokud někdo některou z těch cache zaloguje, já o tom budu chtít vědět, tak si to oznámení zapnu a dostanu oznámení na e-mail. Můžu je nastavit jako soukromí, veřejný, ke sdílení. Já dám ke sdílení. Kdybych ten seznam chtěl sdílet s nějakým kamarádem, tak tady přes ty tři tečky a tady je sdílení. Objeví se odkaz, jako klasicky jako kdekoliv jinde a přes tenhle ten odkaz se na ně dostane ten, kdo ten odkaz bude mít. Tady pod tím jmenuje ještě mapový seznam, odeslat do Garvina, vytvořit paket query, to si řekneme v budoucnu, sdílení, přejmenovat seznam anebo seznam smazat. To my jako nechceme, my si ho tam necháme. Teď ještě k tomuhle tomu, já ho teda nedám ke sdílení, dám ho veřejný. Půjdu do mapového seznamu a to mi ukáže seznam těch jednotlivých cache takhle přímo. A přímo takhle na mapě, fajn. Takže zase můžete procházet, jsou tam vyfiltrovaný. Tak, z mapového seznamu jsme se vrátili tady na ten seznam seznamů. Ježiš, to znělo divně. Když si kliknete na jméno toho seznamu, tak se vám ten seznam takhle pěkně vypíše.
Můžete do něj přidávat pomocí GC kódu, upravovat, můžete ho někde hodnotit, kopírovat, můžete to dát upravit, můžete každou tu jednotlivou cache smazat, smazat vybrané nebo smazat celý seznam, vytvořit paket query, to si k tomu se dostaneme někdy v budoucnu. Pokud byste do toho seznamu v budoucnu chtěli něco vložit jenom přes GC kód, tak právě tady, a nebo do toho seznamu můžete vkládat přímo z mapy. Řekněme, že kromě té virtuálky si tam budete chtít náhodně plně přidat třeba tuhle jednu tradičku, tak na ní kliknete a tady máte přidat do seznamu a ji přidáte k tady těm virtuálním cacheům. Teď už tam je, kdykoliv se do toho seznamu podíváte, tak už tam ta cache bude. Tak, to je všechno, takhle se tvoří seznamy, těch variant samozřejmě, který vás můžou napadnout, je spousta. Vy si můžete vyfiltrovat jakýkoliv jiný cache, můžete si vyfiltrovat třeba jenom vesnici, dvě, tři, kam jdete na dovolenou a ten seznam si uložit, po dovolení ho smažete. A teď si ukážeme, jak tohle to celé může fungovat ještě v té mobilní aplikaci, v té oficiální od geocaching.com. Tak jdeme na to. Tak, jsme v oficiální aplikaci a ukážeme si, jak s těmi seznamy pracovat v té oficiální apce. Jsme tady na mapě, klikneme tady nahoře na to miníčko, jdeme do moje seznamy a máme tady ten náš seznam, virtuální cache Praha. Rozklikneme to, vidíte, že je tady to včetně té jedné tradičky, kterou jsme tam přidali a můžeme si je dát zobrazit na mapě. Tak, tohle to všechno uděláte a zobraví se vám ten váš seznam v případě, že máte možnost používat data. Pokud byste chtěli ty data šetřit nebo jich máte málo a máte ten seznam vytvořený, tak doma na Wi-Fi můžete zase jít na ten seznam. Tady rozkliknou ty tři tečky a můžete ho smazat, mapa, anebo stáhnout data pro offline použití. To je to, co nás zajímá. Dáte stáhnout data pro offline použití. Vidíte, že se nám stahujou, objevil se tam takový ten zelený čtvereček. Jo, to kolečko nám postupně nabíhá. To je, jak se stahujou ten seznam se stahuje pro offline použití. Já doufám, že to nebude trvat moc dlouho, nemělo by, proto jsem jich tam dal taky ty schválně takhle málo, jenom 28. No. Možná jsem jich tam měl dát míň, abych to zbytečně nezdržoval, ale doufejme, že nám to rychle doběhne, už se to blíží ke konci. Tak pojď, super. Už to skoro je. Tak. A máme je stažený pro offline použití. Teď, kdybychom na to klikli, tak se nám tam objevila ještě jedna, aktualizovat data cache, to byste je dali znova stahovat nebo odstranit stažená data. Tak, já to dám pryč, vypnu si data, který mám zapnutý momentálně a kliknu na ten seznam. Kliknu na mapu a nám se k těm cacheům stáhly i mapový čtverce, které jsou pro odlovení těch cachí třeba. Takže teď už máte i staženou offline mapu, můžete mít vypnutý data, stačí vám zapnutá GPSka v telefonu a bude se vám zobrazovat ulice a bude vás to navádět správně na tu virtuálku, kterou máte v tom seznamu. Je to super, tahle funkce tam dřív nebyla. To, proč tady třeba ten čtverec není v tomhletom místě, je z toho důvodu, že tam není žádná virtuálka, takže ten program nestahoval do toho místa žádný ten mapový čtverec. Pokud je to zmenšen hodně, tak vypadá, že tam je, ale ve skutečnosti tam není. Je to z toho důvodu, že by to bylo zbytečné, protože je to hodně mimo ten sektor, ve kterém my se budeme pohybovat při lovení těch virtuálek. Jo, tady to bylo dobře vidět. Takže takhle pěkně si můžete stáhnout i pro offline použití ty mapy, pokud si vytvoříte seznam
A třeba ještě neumíte používat jinou aplikaci, nebo nechcete používat a používáte tuhletu. Když byste ten filtr, ten seznam chtěli zrušit, stačí kliknout tady nahoře na ten modrý obdélníček nebo tlačítko na to X, tím zrušíte to vyfiltrování toho seznamu a objevily by se vám všechny cache, které tam jsou. Nám se teďko neobjeví, protože ty data mám samozřejmě vypnutý. A já jsem tam měl něco načteného, takže se mi objevily, ale normálně samozřejmě by to zůstalo bez odezvy. Takže to je všechno. Já vám děkuji, že jste následovali u dalšího dílu pro Geoglyphs začátečníky a budu se těšit u dalšího dílu. Díky, ahoj.